Na silnici první třídy v ulici Na Kocandě poblíž křižovatky s ulicí Jiřího z Poděbrad si musí řidiče dávat větší pozor. Začaly zde totiž práce na výstavbě nového přechodu pro chodce a s tím související dopravní omezení. Provoz na silnici na Českou Lípu je veden pouze jedním pruhem. V průběhu akce je možné, že dojde i k řízení provozu semafory. Zhotovitelem akce je firma Gerhard Horejsek SRO. Dle harmonogramu prací by měla být dokončena nejpozději do konce prázdnin. Celkové náklady projektu jsou vyčísleny na 4,3 milionu korun. Město získalo od Státního fondu dopravní infrastruktury dotaci ve výši 3 milionů korun. Současný přechod pro chodce na silnici, která je v majetku ředitelství silnic a dálnic, byl v tomto místě velice dlouhý. Nová podoba přinese jeho uživatelům větší bezpečnost, neboť bude uprostřed rozdělen ostrůvkem, bude bezbariérový a nasvícený. V rámci stavby budou na bezpečnější místo přesunuty i autobusové zastávky v obou směrech.